Ocenil také to, že některé americké stanice vypnuly projev dosluhujícího prezidenta Donalda Trumpa, v něm republikán přednesl řadu nepodložených obvinění ohledně údajně zmanipulovaných voleb, kéž by i naše demokracie dosáhla kvality, že by televize měly odvahu vypnout mocným lhářům kamery a rozhlas mikrofony, kdykoliv před nimi začnou lhát, přeje si herec, který patří k hlasitým kritikům české vlády i prezidenta Miloše Zemana a jeho spolupracovníků, na závěr přidal ještě jedno přání, kéž by se i k nám znovu vrátila odvaha k pravdě, ať máme na americké volby jakýkoliv názor, vítězství slušnosti je a vždycky bude přínosem, pro všechny, dodává v divadla na jezerce, není jediná z českých umělců, kdo ocenil Bidenovo vítězství, Ameriko, poslala si světu vzkaz a já ho slyším, konec vlády jednoho muže, raduje se herečka Eva Holubová, i ona už před volbami doufala, že vyhraje demokratický kandidát.